Čau, tady Fudino zabíjí 10 prasa, jsme zpátky u Let's Play na Crash Bandicoota 3. A tenhle part už jsem točil asi dvakrát, proto pokaždé se mi to buglo při nahrávání na konci, takže to točím znova. A to nevadí, že ta hra je celkem v pohodě a zábavná hrát. A podíváme se na level Boneyard. Čtvrtý level, který si myslím jeden možná z nejlepších ve hře. Uka Uka and Cortex want Tiny get crystals and bring them to Big Colosseum in Rome. Crash, leave them for Tiny or Crash get crushed. Fuck off. OK, v tomto levelu musíme běhat směrem k obrazovce a bude nás honit velký zlý dinosaurus. První run, teď chvíli počká. Oh shit. Jsem dobře přeskočil. Okay, další run. Teďka to z toho bude normální level chvíli. Side-scrollový. TNTčka stačí šlápnout, vybouchnout. Práva pěkně náhodně zpomaluje. Tady je Batman. No, červený gem ještě nemám. Nitroglycerin tam necháme, ten nebudu ani šahat na něho. Poslední Batman, předtím jsem si ho nevšel. A bonus level. Láva pěkně teče. Abych si sebral ledničky. Nemůžu zničit. Ještě dvě. A máme splněno. No, to je další Batman, poslední. To jsem posral, ale jde to ještě získat. Yes. Tady v tomhle není takový problém získat všechny vedničky, takže to zkusím. Jablíčka, tak to teda špatně. Ono by se to mělo započítat, když on to rozbije. To. Ah, teď mě zabil. Jsem to nestihl vybrat. Yes. Přesně akorát.
si dáme ještě pátý level a ten je zase za koko. Making Waves. A ten je na vodním skutru. Ten ta velká hlava je náš cíl, že tam se musíme dostat. Se to nesnažím na bedinky, protože málo kdy se mi to podaří fakt na 100%. Hlavně tady ta část mi vždycky dělala problémy. Úžasná socha. Tady je krystal. Než ta trojka, tu jsem hrál ještě tak prakticky jednu z prvních her na PlayStation. Projedu. Chybí nám 13 beden, ale vyhráli jsme level. Ono jak to člověk hraje po třetí, tak už se mu to dostane do ruky. Tak a teďka máme prvního bossa. Tiny Tiger. V aréně, římské aréně. Crash, Coco, store the pretty crystals. Tiny take them back in Gladiator Arena. V gladiatorské aréně chce vzít zpátky naše krystaly, které jsme vzali. A tomu nedovolíme. Neo se bude pěkně dívat z Cezarova postu. Okej, pojď kam, kam je tvůj bro? Ty budou běhat z těch děr ti lvíci a s těma je to fakt těžký. Fuj, to mám vždycky strašný nervy. To tady mu uhýbat není až takový problém, ale ti lvi jsou těžci. No, když budu mít štěstí a půjde to dobře, tak ho teďka umnu. Teda tohle teďka porazím. To nemyslíš vážně, lol, to jsem měl štěstí, lak. To je vážení prasáci, zvládl jsem to na poprvé. GG, to se mi nestalo ještě asi nikdy. A vyhrali jsme Power Up. Super Charge Body Slam, teď vám ukážu hnedka v prvním levelu v dalším Warproomu. Stihneme to ještě v tomhle partu, well že? Ještě je čas. By defeating Tiny, you have unlocked the gate to the next time travel area. Go back to the center of this time twister and save your progress if you wish. From there you will see that the gate to the second time travel area is now open. Savenout bych si to mohl, kdyby náhodou něco. Jinak levely se všechny, včetně bossy, dají replayovat, jak vidíte. Už jenom kvůli těm relikvím a kvůli těm gemům, že jo? Kdyby to chtěl někdo dohrát na 106% nebo kolik je to na maximum. Save, to přemažu. Please wait. Exit. Tak, se nám odemkl Warproom 2, který je takový arabský. První z levelu tady je opět království, ale to Jeeves. Jak jste si všimli díky té hlavě, tak naším bossem tady bude Dingo. Why must you continue to be a thorn in our side?
was I? Tiny was a good fellow. He hated everyone and everything, but a good heart nonetheless. Please be more reasonable with my minions next time. Evitujte v království Jeeves. Budu totiž vizárdi. Pojď, já chci jablka. Tak tady na těch bednách použijeme naši novou nově nabitou schopnost. To bylo všechno. Yes. Ups, jsem nechtěl. Zlatá maska. Všechny bedny. Jsem nechtěl, ale drží se to. Hop, už má 20 životů. 21. Je to už konec nebo ještě ne tady, nevím. Ještě není. A máme nesmrtelnost. Ups. Typek radši ani nekouzlil. A bonus. Ten hrad v pozadí strašně pěkný, jak to tam vlaje, ty vlaječky se mi líbí. A tady je to těžké. Tam nespadnou do té díry, to je dost těžké. Tak, a teďka... Jak se to tam dělalo, tyjo? Up, tak jsem to posral. Nevadí. Necháme to tak. Tak si proto skočím jindy. No, nějaký životy a... Jabka jsme načerpali, tam je džem. Hurá. Žába v kaluži. A teďka schválně, ups. Přímo do nitra. A jedna nám přesně chybí. Z tamtoho levelu. Tak tady to ukončím a uvidíme se u dalšího partu, kde se podíváme do levelu s názvem... A... Hang 'em High. Tak zatím čus.